tohoto plynu na jižní Moravě. Institut čistých technologií těžby a užití energetických surovin Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity je skutečností. Unikátní projekt, financovaný z operačního programu Výzkum a vývoj pro inovace, proto uspořádal druhý workshop. Scházíme se po roce a čtvrt na druhém workshopu Institutu čistých technologií těžby a úpravy energetických surovin, kdy v podstatě první setkání bylo věnováno začátku projektu a po roce a čtvrt se nám podařilo zrealizovat veřejné zakázky na investice zhruba za 200 milionů. A tento workshop už slouží k tomu, abychom potenciálním klientům a spolupracovníkům v oblasti aplikovaného výzkumu, řekl bych také i z hlediska ekologických aspektů těžby těch surovin, ukázali, že dneska jsme připraveni nabídnout své služby právě potenciálním odběratelům z různých částí průmyslu. Bude se zabývat výzkumem v oblasti těchto energetických surovin s cílem získat energetickou soběstačnost České republiky. A těch pracovišť je vybudováno 15 a liší se od sebe skutečně svojí strukturou. Jedná se o pracoviště od RTG tomografu až po mikrobiologické laboratoře, čili široké spektrum s vybavením za necelých 200 milionů korun. Během prvního roku činnosti Institutu čistých technologií těžby a užití energetických surovin výzkumníci pořídili 53 přístrojů a k nim potřebný software. V současné době jsou všechny přístrojové systémy instalované v jednotlivých laboratořích a jsou tak připravené řešit stanovené výzkumné úkoly. Nabízíme opravdu celou škálu, řekl bych, technologií výzkumu, které jsou rychle efektivní a můžou uspíšit rozhodování o tom, abychom těžili a zahlazovali důsledky pohornické činnosti efektivně a rychle a minimalizovali důsledky na životní prostředí, protože dneska víme všichni, jak česká společnost je citlivá na jakýkoliv zásah do zemské kůry spojený s těžbou energetických, ale obecně všech surovin. Projekt Ostravského institutu čistých technologií těžby a užití energetických surovin na Hornicko-geologické fakultě Ostravské techniky je rozdělený do dvou úzce propojených programů, které v průběhu řešení jednotlivých úkolů budou permanentně zohledňovat tři základní pilíře udržitelného rozvoje – ekonomický, environmentální a sociální. Klasickým příkladem je třeba dnes populární oblast shale gasu, to znamená břidlicového plynu, který je relativně poměrně dosti medializován a dnes my řešíme tuto problematiku, budeme řešit problematiku dobývání některých nerostných surovin od uhlí počínaje přes ropu až po uranový materiál, takže opravdu široká škála energetických surovin. Činnost Ostravský institut čistých technologií těžby a užití energetických surovin zahájil 1. ledna 2011 a v jeho rámci budou výzkumníci pracovat minimálně do konce roku 2019. V České republice a nejen v ní se jedná o unikátní pracoviště se špičkovým personálním a technickým zázemím. Ten projekt jako sám o sobě byl postaven Evropskou unii jako projekt investiční a jak jsem řekl, 200 milionů jsme proinvestovali do nových analytických přístrojů a ta unikátnost je v tom, že skladba těch výzkumných, těch laboratorních pracovišť je taková, že v České republice nemá obdobu, je to jedinečná struktura a řekl bych v tom evropském i celosvětovém měřítku, zaznělo to i v úvodních slovech, patříme mezi pracoviště, které lze počítat v jednotkách pouze. Hlavním cílem Institutu čistých technologií těžby a užití energetických surovin na Hornicko-geologické fakultě Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava je naplňovat závěry poslední zelené knihy Evropské unie o maximální soběstačnosti členských zemí v oblasti těžby a zpracování surovin. Proto se prioritně bude věnovat výzkumu v oblasti těžby a využití energetických surovin a rovněž dalšího využití horninového prostředí. Partnerem tohoto projektu je Ústav geoniky Akademie věd České republiky. Sjednocením výzkumné činnosti dvou organizací tak bude možné efektivněji reagovat na problémy a praktické úkoly přicházející od uživatelů z hospodářské sféry.